Ahoj všichni, v dnešním videu se podíváme na dva true crime příběhy, které se odehrály na Štědrý den. Jeden bude ze Spojených států a jeden z Velké Británie, takže jestli máte pocit, že vaše Vánoce stojí za prd, tak pamatujte, že tyhle lidi na tom byli mnohem hůř. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a rovnou se vrhneme na náš první dnešní příběh. Santa Claus je pro miliony lidí po celém světě symbolem Vánoc. Takovej ten šedovlasej děda s plnovousem v roztomilém oblečku, který rozdává dětem dárky. Ale náš dnešní Santa Claus se na vánoční večírek dostavil s úmyslem připravit všechny tam o život. Náš první dnešní příběh se odehrál na předměstí Los Angeles ve městě Cowan na Štědrý den roku 2008. A za vším stál muž jménem Bruce Jeffrey Pardo. Takže se nejdřív podíváme na to, co byl vůbec zač. Bruce se narodil v roce 1963 v Kalifornii, pocházel z rodiny ze střední třídy a měl v celku normální dětství. Žádný rodinný dramata, jeho rodiče ho milovali a vychovávali ho jak nejlíp mohli a jak nejlíp uměli. Bruceovi se dařilo i ve škole a po střední nastoupil na Kalifornskou státní univerzitu, kde studoval obor strojní inženýrství. V klidu v pořádku vystudoval a hnedka začal pracovat jako inženýr, vystřídal pár firem, pracoval pro řadu leteckých společností, mimo jiný i pro společnost názvem Jet Propulsion Laboratory, což je teda výzkumný a vývojový centrum financovaný vládou, který se specializuje na konstrukce a provoz kosmických lodí. Provádí mise na oběžnou dráhu Země i na Mars a dostat se sem jako inženýr je prostě obrovský úspěch. Kolegové Bruce popisovali jako tichýho a zdrženlivýho muže, který si spíš držel odstup, ale rozhodně nebyl nějak nesnášenlivej, vycházeli s ním dobře. V práci taky potkal slečnu jménem Sylvia Ortega a začali spolu chodit. Vzali se nejspíš v roce 2006, protože tady se zdroje teda dost scházejí v tom, jaký rok to byl a jak dlouho byli spolu. Jenže Bruce měl teda i svoji temnou stránku. Nikdy nebyl nějak začený z nějaký násilí, domácí násilí, napadení, ale ten vztah se Sylvie byl už od začátku problematický. Oni se několikrát rozešli, ale vlastně se vždycky k sobě po nějaký době zase vrátili, jenže těch důvodů jejich rozchodů bylo hnedka několik. Bruce odmítl mít společný manželský účet, což zase na druhou stranu znám lidi, kteří to taky tak nemají, ale prostě záleží, jak se s tím partnerem domluvíte. Jenže ono toho bylo víc. Bruce totiž očekával, že Sylvia bude využívat jenom svoje vlastní peníze, aby se starala o jejich společnou dceru. Takže úplně chápu to její rozčlení z toho, že Bruce nechtěl mít společný účet, ale zároveň ani nějak nechtěl přispívat na výdaje jejich dítěte. Podařilo se mi najít jenom hrozně málo informací o tom, kolik těch dětí měli, protože v některých zdrojích se píše o třech dětech, někde se zase zmiňuje jenom ta jejich dcera. A obecně se zdroje o Bruceově životě celkem rozcházejí, takže jsem se z toho snažila tak vyzobat to, co se opakovalo, ale vzhledem k tomu, že oni spolu byli podle všeho fakt jenom krátce, tak si myslím, že měli tu jednu svoji společnou dceru a ty dvě případné děti byly Sylviny z nějakého předchozího vztahu. Vypadá to ale, že Bruce obecně nebyl moc zvyklý platit za svoje děti, protože i on měl z předchozího vztahu už teda jedno dítě. Spekuluje se, že před Sylvie existenci tohohle dítěte tajil a ona o ničem nevěděla, nebo se to mohla taky právě dozvědět a mohl to být jeden z důvodů jejich rozchodu. A tohle dítě se několik let před incidentem vážně zranilo při nehodě v bazénu. A Bruce teda neplatil výživný ani na to dítě, ani na svoji bývalou ženu, což zase je jeden ze zákonů, který myslím si, že minimálně v Kalifornii funguje. V roce 2007 došla Sylvie trpělivost a požádala o rozvod. Jenže soudy se táhly fakt dlouho, rozvod byl dokončený až 18. prosince 2008, což je přesně týden před Štědrým dnem. Bruceovi bylo nařízený, aby Sylvie platil alimenty ve výši 1785 dolarů měsíčně, protože jejich dceru získala teda do své výhradní péče Sylvie, což Bruce nesl dost špatně. Myslím teda spíš to, že bude muset platit tolik peněz, než že dceru získá Sylvie, protože si často stěžoval svým kamarádům, že ho Sylvie prostě oškube. V druhé polovině roku 2008 se Bruceův duševní a emocionální stav výrazně zhoršil. On začal mít problémy v práci a nakonec byl
propuštěný, protože si nechával vyplatit víc hodin, než skutečně odpracoval, a přišlo se na to. On v tu dobu pracoval jako elektroinženýr ve firmě, která vyráběla radarové systémy, a kvůli tady tomu jeho finančnímu problému taky teda bylo pozastavené vyplácení výživného, protože prostě Bruce se ocitl ve finanční tísni a neměl by to z čeho splácet. Tady to ale nemělo vliv na jejich manželský vyrovnání, protože Bruce si chtěl nechat zástupní prsten, který dal Sylvie, a jejich rodinného psa. Takže musel Sylvie vyplatit, a to částkou 10 000 dolarů, který teda už neměl, když přišel o práci, protože nejspíš prostě neměl nic našetřenýho. A ten stres z rozvodu v kombinaci s těma nově nastalýma finančníma problémama si na něm vybrali svoji daň. A Bruce začal tak trošku vymykat kontrole. Často si stěžoval svým kamarádům, že Sylvie žije u rodičů, kde prostě neplatí nájem, utrácí za luxusní auto, hazardní hry ve Vegas, jídla v drahých restauracích a další věci jako masáže a golf. Což prostě se nikdy neprokázalo, že by byla pravda, nehledě na to, že Sylvie měla i svoje peníze. Takže třeba mohla mít hezký auto a chodit na golf, ale Bruce to prostě nafukoval, protože co si budem, tak nebyl by první ani poslední člověk, který po rozvodu plive na svého bývalého partnera. Jenže teda všechno dost ošklivě vyvrcholilo večer 24. prosince 2008 v domě Sylvieiných rodičů. Tam se totiž konal takovej rodinný vánoční večírek, bylo tam kolem 25 lidí a kolem 11:30 večer zaklepal Bruce na dveře. Byl oblečený v obleku Santa Clause a měl s sebou balík zabalený jako vánoční dárek, ve kterém měl vzduchový kompresor, který upravil tak, aby rozprašoval závodní palivo, který je samozřejmě prudce hořlavý. Tohle celý už je fakt temný a strašný, ale to nejhorší teprve přijde, protože otevřít mu přišla jeho 8letá neteř, kterou on teda hnedka protože měla teda sebou i nějaký zbraně. Ona nezemřela, byla zraněná, ale spustilo to okamžitou paniku. A pokud vám to přijde jako scéna z hororu, tak ano, protože na motivy tohodle masakru v roce 2012 vyšel film s názvem Silent Night, to teda už je šestý díl filmové série Silent Night, Deadly Night z roku 1984, ale právě v tomhle dílu je přímo muž v obleku Santy, který použil po domácku vyrobený plamenomet k útoku na vánoční večírek svojí bývalý ženy. Což je teda přesně to, co udělá i Bruce, protože právě k tomuhle mu sloužil ten upravený kompresor. Takhle, podle mě jsou Vánoce sami o sobě tak trošku horor, takže já vám tady tu sérii můžu vřele doporučit, ale úplně pochopím, když dáte spíš přednost vidět postý Tři oříšky pro Popelku. Vrátíme se ale zpátky k našemu příběhu. Takže Bruce prostě s***lí svoji neteř a dostane se dál do domu a začne s***lat po dalších členech své bývalé rodiny. A je mu vlastně úplně jedno, kdo to je, i když teda má takový ty cíle, po kterých jde víc, jako je právě Sylvie a jako jsou její rodiče. On teda taky rozbalí ten dárek, který jim přinesl, vyndá kompresor a rozstříká palivo podobně. V té době už připravil pár lidí o život, už to tam prostě je jenom velký masakr. Policie se z pozdějšího vyšetřování domnívá, že Bruce zapálil dům světlicí, ale když se to palivo potom dostalo do kontaktu s otevřeným ohněm, tak to bouchlo a udělalo to z domu hořící peklo. Takže ten dům hořel a mezi tím do toho tam pobíhal teda ten Bruce a na každého, koho potkal, a takhle přišlo o život celkem 9 lidí a další 3 byly zraněný. Mezi oběťma byla identifikovaná Sylvie, oba její rodiče, společně s nima i Sylviiny 2 bratři, jejich manželky, Sylviina sestra a její syn. Tomu bylo jenom 17 let a stal se tak nejmladší obětí tohodle řádění. Zraněná teda byla ta 8letá neteř, která sice přežila, ale měla velmi vážný zranění obličeje, a dál potom 16letý kluk a 20letá slečna. Jedný ženě se teda podařilo dostat z domu pryč, doběhla k sousedům a od nich zavolala policii, a taky se jí teda povedlo Bruce identifikovat, protože on měl pořád ten kostým, že jo, takže na první pohled nebylo poznat, kdo to je, ale Sylviina rodina prostě věděla, za jakých okolností se rozvedla, a mimo to, že největší procento násilných činů se děje právě v rodině, tak je prostě nenapadal nikdo jiný, kdo by jim mohl chtít ublížit. A pořád je pravděpodobnější, že něco takového udělá zhrzený bývalý manžel s problém s ovládáním vzteku, než nějaký cizí narušený pán. Takže policie byla na cestě a Bruce nejspíš plánoval útěk, jakože velmi pečlivě plánoval útěk.
Z půjčovny si totiž zapůjčil hnedka několik aut, který zaparkoval v okolí domu. Jedno z nich kousek od domu Sylvina, rozvodového právníka, a podle některých vyšetřovacích verzí se ten právník měl stát další obětí. K tomu teda ale nikdy nedošlo, právník přežil. V autě se ale našlo několik map jihozápadu Spojených států a Mexika. Byl taky domluvený se svým kamarádem ze střední, který žil v Iově, že ho navštíví, a víte jak. Váš kamarád se zrovna rozvedl, je vám jasný, že potřebuje společnost, obzvlášť takhle přes Vánoce, kdy jeho bývalá rodina slaví společně a on je sám. Takže na tom vlastně nebylo nic zvláštního. Policie si ale není jistá, jestli tam skutečně plánoval jet, nebo je tím jenom chtěl zmást, stejně jako tím Mexikem, protože Bruce měl taky třeba hnedka na ráno 25. prosince koupenou letenku z Los Angeles do Kanady a u sebe měl teda taky vybranou hotovost. 17 000 dolarů měl přidělený různě po těle, jenže tady bylo něco, s čím Bruce nepočítal, a to byl fakt, že není ohnivzdornej. Totiž ten výbuch mu způsobil popáleniny 3. o stupně na rukou a nohou a to je prostě konec, tak už je v tomhle momentě už nenávratně poškozená. A sice ty rány jako takový jsou bezbolestný, protože teda vy zničíte i tu nervovou tkáň, to ale nic nemění na tom, že okolo to bolí jako čert a fakt potřebujete lékařskou pomoc. Jenže tu Bruce nemohl vyhledat, protože on rozhodně neplánoval skončit ve vězení. Proto se rozhodl, že pojede do domu svého bratra. On teda ještě někdy v mezičase se převlíkl z toho Santa kostýmu do normálního oblečení, protože i v důsledku toho výbuchu se ten kostým na něj tak trošku přiškvařil, takže on se to ještě jako snažil nějak ze sebe dostat, takže nejel v tom po městě. V bratrově domě nikdo nebyl, protože jeho bratr slavil Vánoce někde jinde a taky tady teda Bruce bude později nalezený už bez známek života. Zemřel v důsledku střelného poranění, který si sám způsobil. Ten požár domu byl obrovský. Plameny se vyšplhaly až do výšky 15 stop a 80 hasičů ho hasilo asi hodinu a půl. Takže je vlastně štěstí, že se zbytku podařilo uprchnout a obětí nebylo víc. Šéf policie v Cowin řekl, že lidi z toho domu doslova skákali okny a bylo jedno, jestli jsou v přízemí nebo v patře. Z toho právě taky se zranila ta 20-letá holčina, která prostě skočila z vrchního patra toho domu, ale naštěstí teda přežila, měla polámaný nějaký kosti, ale je v pořádku. I tak lidi, kteří v tom domě zůstali, museli být identifikovaný na základě zubních záznamů, protože prostě nebylo poznat, kdo to je. Na místě činu se našly 4 pistole na 13 nábojů a všechny byly prostě úplně prázdný. Bruce si sebou přinesl dalších ještě asi 200 nábojů, který už teda nepoužil. Další zbraně se pak našly v jeho domě a prostě celý je to jenom nesmírně tragický. Nikdy nemohl být souzený, nikdy se plně neprokázal ten motiv, i když si myslím, že v tomto případě to je víceméně jasný, tak tím, že ten pachatel nežije a nezanechal ani po sobě žádný dopis, tak prostě ta 100% jistota tam není a je to strašný. Jestli se vám předchozí příběh zdál bizarní, jakože Santa s plamenometem, tak tenhle je za mě ještě bizarnější. S naším druhým příběhem se vrátíme do štědrýho dne roku 2013 a podíváme se na to, co se stalo, když se jednomu pánovi nelíbil dárek od jeho sousedky. Alan Williamson žil na předměstí Edinburghu a na štědrý den navštívil svoji sousedku Melissu Young. S největší pravděpodobností, protože ona ho pozvala, aby mu teda dala vánoční dárek, protože oni spolu neměli úplně ty nejvřelejší vztahy, k tomu se dostaneme později a nemyslím si, že by se Alan jen tak za Melissou vypravil ještě na Vánoce. Melissa mu dala dárek, byly to tenisky a kalendář časopisu Sun, který byl takovej lehce explicitní, ale Alan ten dárek odmítl. Opět dost možná, protože spolu neměli dobrý vztahy, jenže Melissa se rozlobila. Zamkla ho u sebe v domě a začala na něj útočit nožem. Alanovi se nějak v průběhu podařilo zavolat na tísňovou linku, jenže než teda policie dorazila na místo, zavolala jim i sama Melissa s tím, ať prostě přijedou, že je psychicky nemocná a někoho 7x bodla a jestli teda můžou odvízt do nemocnice. S přesností se už nikdy nedozvíme, co se toho dne stalo, ale když policie dorazila na místo, tak Alan už nejevil žádný známky života a neměl 7, ale
ale 29 ran. V hrudníku, v končetinách a některý v hrudníku byly tak hluboký, že zasáhly srdce a plíce zároveň. Další rány potom zranily slinivku, žaludek a slezenu a nejhlubší rána měla 8,5 cm, což je prostě asi takhle. Melisu našli policisti úplně od krve a místo pozdravu jim řekla, že síla, kterou jí to dalo, je úžasná. Policie samozřejmě Melisu okamžitě zadržela a byla jí provedena toxikologie, která odhalila 4 různé nezákonné látky, plus teda alkohol, a ona už z minulosti měla nějaký záznamy o podobných látkách. A policie řekla, že vzhledem k tomu se zdá nepravděpodobný, že by to v tom incidentu nehrálo žádnou roli. Ona podstoupila i psychiatrické vyšetření a hnedka 6 psychiatrů se shodlo na tom, že Melissa trpí těžkou poruchou osobnosti. Jeden z nich ji popsal jako smíšenou poruchu osobnosti s hraničníma, narcistickýma a antisociálníma rysama. Plus taky teda už v minulosti byla náchylná k násilným a nebezpečným výbuchům, užívala denně 14 prášků na předpis a do toho denně inhalovala rozpouštědla, měla problémy s alkoholem a toho dne už stihla i kouřit heroin. Myslím si, že tohle není dobrý na jakýkoliv prášky, to prostě není dobrý ani když prášky neberete. Všichni psychiatři, kteří testovali s výjimkou jednoho, se ale shodli na tom, že Melissa je manipulativní člověk, který má sklony využívat svoje nějaký psychické nemoci a psychiatrické symptomy, aby snížila svoji vinu a že její stav není takovej, aby sloužil jako polehčující okolnost k tomu, co udělala. Přihoršilo jí i to, že u soudu prohlásila, že je jí jedno, že Alana připravila o život, že ho stejně neměla ráda, ale že kdyby přijal její dárek, tak by ho nechala naživu. Taky u soudu tvrdila, že Archanděl Michael převzal její tělo jako nástroj boží, aby potrestal nečistýho démona, který měl být Alan. To ale spíš souvisí s tím, že se snažila snížit svoji vinu, a to nejsou moje slova, ale slova psychiatrů. Ono to totiž není poprvé, co se pokusila Alanovi ublížit. U soudu vyplynulo na povrch, že podobný incident se odehrál už 18. července toho samého roku. Když byl Alan u ní doma, tak ona ho obvinila, že jí ukradl klíče, což ale nebyla pravda, ale ona je od něj chtěla zpátky. Chtěla ty klíče, který Alan nikdy neměl, a ona mu začala vyhrožovat nožem. Což teda Alana pochopitelně vyděsilo až do té míry, že vyskočil z jejího balkónu v prvním patře a přes zahradu utekl domů. Ten incident ale nikdy neohlásil, ale od té doby byly teda jejich vztahy velmi napjatý a není se čemu divit, že jo. Melissa u soudu neprojevila sebemenší lítost. Trvala na tom, že Alana bodla jenom 7x, jak jí nařídil Archanděl Michael, a že zbytek těch rán si způsobil buď Alan sám, vy že jo? Nebo že to udělala policie, aby jí tím zvýšili trest. Soudce při vynášení rozsudku řekl, že se snažila přesvědčit zdravotníky, že má takový psychický problémy, který by snižoval její zodpovědnost, ale že i přesto, že trpí vážnou poruchu osobnosti, tak je jasný, že v tom, co se té noci stalo, to nehrálo žádnou roli a k smrti svého souseda byla lhostejná. Nakonec byla odsouzená na minimálně 20 let, takže nejdřív bude moct požádat o podmíneční propuštění v roce 2033 a vzhledem k tomu, že i ve vězení má problémy, tak se osobně myslím, že si tam posadí ještě o něco díl. V roce 2014 totiž napadla a pokousila dozorkyni do břicha, až jí prostě tekla krev. A bylo jí po tady tom incidentu teda přidán dalších 6 měsíců k jejímu trestu. Tenhle příběh má ale ještě jednu stranu, čímž já teda Melissu vůbec neomlouvám, to, co udělala, je hrozný a tímhle se to nezmění, ale minimálně mi její příběh přijde zajímavý. Melissa se totiž narodila jako Richard McCabe. Takže ano, je transgender a dost jí to znepříjemnilo dospívání, protože opět se dostáváme k tomu, že děti dokážou být fakt hnusný. A když se začala oblíkat jako holka, tak jí za to ve škole šikanovali, a teda nejenom ve škole, ale třeba i na ulici, prostě děti ze sousedství ji napadaly. Tohle začalo v nějakých 14-15 letech a táhlo se to až do roku 2002, kdy ona teda podstoupila proměnu a přešla na jinou školu. A asi rok po té přeměně začala pracovat v sauně,
a byla to taková ta speciální sauna. Jestli mi teda rozumíte, co mám na mysli. Tu vede gay, který si říká Cher, a ten dal právě teda potom nějaký rozhovory pro média, kde řekl, že teda nechce, aby bylo zveřejněný jeho pravý jméno, takže mu celou dobu budu tady říkat Cher, ale řekl, že místo Mely se dohodila její kamarádka, která už v sauně pracovala. Oni se teda spřátelili a Melissa se mu svěřila se svým problematickým dětstvím. Cher řekl, že po změně pohlaví Melissa trpěla paranojou, že ji pořád někdo sleduje a že tomu rozhodně nepomohla majoránka, kterou fakt denně kouřila, že nikdy neměla nějaký dlouhodobější vztahy s muži, že všechno to byly jenom záležitosti na jednu noc, protože si nikoho nedokázala pustit k tělu. Se Cher se rozkmotřili, když zjistil, že mu Melissa přebírá zákazníky, vodí se je k sobě domů, kde jim nabízí služby mimo salon. A to se prostě nedělá, takže když se na to přišlo, tak dostala padáka. Navíc už předtím měla nějaký potyčky s dalšíma holkama ze sauny a oni se jí báli. Cher řekl, že Melissa začínala rvačky, protože měla komplex méněcennosti a některý holky ji taky nařkly, že jim ukradla nějaký věci, nejspíš, aby prostě měla na alkohol, případně další látky, na kterých už v té době byla závislá. I přesto ale zůstali s Cher přátelé a v rozhovoru pro Daily Record Cher řekl, že jednou byl u Melissy doma a ona se tam hrála s řezbářským nožem a řekla, že by je mohla klidně všechny zabít. Což ano, Cher trochu vyděsilo, vůbec se nedivím, ale on řekl, že byl vlastně zvyklý, že Melissa občas říkala divné věci, protože se snažila na sebe upoutat pozornost, i když takhle jako zvláštním způsobem. I když je teda pravda, že potom, co se stalo Alanovi, tak to dostalo dost nedobrou pachuť. A možná by Cher měl být rád, že nedopadl podobně. O to děsivější mi přijde, že Cher řekl, že ho vlastně ani nepřekvapilo, když se o tom činu dozvěděl, protože si dokázal představit, jak to Melissa udělá. Tohle už bude dneska ode mě všechno. Doufám, se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr. Užívejte si poslední předvánoční dny a uvidíme se zase příště. Ahoj!